Tak čau, já vás tu vítám. A dnešní talk bude o Lightning Network, což je rozšíření o Bitcoinu. A úplně na začátku se zeptám, kdo zná Bitcoin z vás? Nebo slyšel o tom? Kdo slyšel o Lightning Network? Kdo někdy platil Bitcoinama? Nebo aspoň se koupil, když ne, už platil. To už je víc. A kdo platil Lightning Network? Přes Lightning Network? Nikdo zatím. Ty? To poznám, já nevím. Jestli si takhle. Musíš se tak zaškrtnout speciálně. No, jestli nevíš, tak neplatil. A povíme si, co to Lightning Network je, k čemu to je a jak to můžeme použít. Jak to můžeme v budoucnu použít spíš. Slidy a ukázka kódu, kterou použiju, bude pak na tomhle linku, je ještě na konci přednášky. Něco o mně, tak já jsem Ondřej Šika, pocházím z Plzně, žiju v Praze a pracuji pro Slashpool. Nevím, jestli jste slyšeli Slashpool, ale děláme Bitcoin mining. V Bitcoinu se pohybuju poměrně dlouho, od roku 2013. A školím IT věci a zároveň i Bitcoin věci taky. Co teda ten Bitcoin je? Většina z vás už o Bitcoinu slyšela, většina z vás ho i má, ale nějaký krátký popis, co to vlastně ten Bitcoin je. Bitcoin je peer-to-peer platební síť, znamená, že dva účastníci v tady té síti si můžou bez prostředníka posílat peníze. Je to poprvé v historii, co tohle to jde udělat online bez toho, aniž bychom měli nějakého prostředníka centralizovaného, dejme tomu banku nebo PayPal nebo nějakou takovou společnost. Jo, ono to není úplně bez toho prostředníka, těch prostředníků je tam víc, to jsou ty mindři, ale není to tak, že ty prostředníci vám tu transakci na základě nějakých jako údajů můžou zamítnout nebo ne. Zamítne to jeden, potvrdí to jiný. Je to decentralizovaný, to znamená, že tam nemáte žádný jako bot, žádnou autoritu, která to řídí, ani žádný single point of failure, to znamená, že když někdo hackne PayPal, tak všichni máme smůlu. Tady, když hacknou pár set nodů, pár set počítačů, který operují tady tu síť, tak se pořád nic nestane. Někdo tomu říká digitální zlato, protože to má velmi podobné chování jako zlato, co se týče toho ekonomického pohledu. A potom jsou to vlastně první peníze internetu, čistě jako internetové peníze. A ten poslední bod, Internet of Money, to tenhle výrok řekl Andras Antonopoulos, nevím, jestli někdo zná jeho, je to velmi dobrý speaker a evangelista o Bitcoinu a on říká, že Bitcoin je Internet of Money právě proto, že když vznikal internet, tak jsme nemuseli žádat o žádné povolení k tomu, aby jsme vytvářeli aplikace, stavěli na tom nějaký nové produkty, stačilo si koupit server, naučit se kódit a díky tomu ten internet a to odvětví hrozně rychle jako narostlo. A když bychom chtěli teďka dělat nějakou bankovní aplikaci, potřebujeme hromadu regulací a státních povolení, když bychom chtěli třeba integrovat SWIFT, což je mezibankovní protokol, tak nejspíš se nedostaneme ani k jeho specifikaci. Ale pokud chceme udělat lepší bitcoinovou peněženku, nikoho se nemusíme ptát a potom market určí, jestli ta naše aplikace je opravdu lepší nebo ne. A nikomu nenutíme to používat, nikdo nepotřebuje zrovna tu naši část a ten bitcoin v tady tou jako otevřeností velmi jako dává podobné možnosti v tom jako finančním světě, jako dával internet v tom komunikačním. Ty výhody Bitcoinu jsou převážně to, že je decentralizovaný a distribuovaný. Decentralizovaný, že tam nemá teda tu autoritu, která říká, tady ta transakce je správná, tady ta není správná. A distribuovaný, že teda je to síť, která je velmi stabilní.
Další velkou výhodou, nebo další výhodou, je, že je rychlej a levnej. To rychlej a levnej není úplně jako obecně, nedá se to říct obecně. Pokud chceme poslat $1 000 000 z Evropy do státu, bude to trvat 14 dní a bude nás to stát 5%. Pokud chceme udělat tady tu transakci na Bitcoinu, bude nám to trvat 10 minut nebo 20 minut a bude nás to stát v nejhůř třeba $40 v nejhorším období, což je velmi rychlý a velmi levný. Na druhou stranu, když si budeme chtít koupit kafe za $2, tak nás to bude stát zase $40 ta transakce a zase budeme čekat 20 minut na potvrzení platby, což už není ani tak levný, ani tak rychlý. Když se podíváme na vývoj těch víček, tak tady nějakých vrchol bylo kolem $35 za transakci. Ono to teďka opadlo, nejspíš to bylo spamování sítě, ale to je jako vedlejší. Každopádně, když jste si chtěli koupit za bitcoiny kafe, tak se platilo $40, stejně jako kdybyste posílali jakoukoliv sumu peněz. Protože když posílám bitcoiny, tak mě vlastně nezajímá, kolik je ta částka, kterou posílám, ale jak je velká ta transakce v bajtech. Protože já platím za uložení té transakce do blockchainu a blockchain je taková distribuovaná účetní kniha, která běží na všech těch nodech a která má jenom omezenou propustnost. Ta propustnost je omezená, je to 1 MB za 10 minut za blok a víc tam prostě neuložíme. Takže když chce hodně lidí posílat transakce, transakce se spožďují a jsou dražší a dražší. Tady ten 1-megový block limit je dost diskutovaný, dřív byl diskutovaný víc. Říkalo se, jak teda budem škálovat dál, jestli zvětšíme bloky nebo ne. A další nevýhodou, že ty transakce na tom Bitcoinu prostě nejsou instantní. Takže když chcem kupovat to kafe, tak když teďka platíme za kafe Bitcoinem, tak věříme, že ta transakce někdy projde. Ale je to spíš na důvěře, než na tom, že by ten obchodník měl zaručeno, že ta transakce projde. Jo. Bitcoin dokáže zpracovat 7, možná teďka víc, ale řádově nižší desítky transakcí za vteřinu. Což není úplně mnoho, protože Visa zpracovává 10 000 transakcí za vteřinu a to tuším jenom v Evropě. Takže to není, nemůžeme si říct, že pokud zvětšíme blok na 2 mega nebo 10 mega, že tím výrazně pomůžeme té propustnosti té sítě. Ten blockchain je velmi, velmi pomalá a neefektivní databáze, co se týče velikosti dat, ale je velmi efektivní, co se týče toho distribuovaného trustu a toho, že jsme si schopni jako každou transakci ověřit. Ale Bitcoin musíme nějakým způsobem škálovat. Tady ty debaty jsou od nějakého roku 2014 velmi, velmi živý. Většina lidí říká, že Bitcoin škálovat nejde. Stejně tak jako lidi tvrdili, že když budeme posílat e-maily s přílohama, tak se zboří internet. Internetu máme tady HD videa a kotiček na YouTube, takže asi to funguje. A stejný přístup, a stejně myslím, že to pojede i u Bitcoinu, že pokud ta motivace tam bude, tak to škálování se nějakým způsobem vyřeší. A teďka jsou nějaké možnosti toho řešení. A ta nejjednodušší, která byla propagovaná už na začátku, prostě zvětšme bloky. Když Satoshi Nakamoto, což je pseudonym autora Bitcoinu, napsal Bitcoin white paper, napsal referenční implementaci, tak tam udělal nějaký limit těch bloků. V té době, kdy Bitcoin byl úplně prázdný, tak nikoho nezajímalo, že ten limit těch bloků je 1 MB, protože tam transakce většinou nebyly, nebo byly jako jednotky. Dneska už máme všechny ty bloky plné a většina těch bloků je prostě vesměs jenom ten až naplněná, co to jde, ten megabyte. A teďka se teda rozhodovalo, kam se bude škálovat. Bylo hodně možností právě u toho zvětšování toho bloku. A nevím, jestli si tady z vás někdo zažil takový ty diskuze jako Bitcoin XT, Bitcoin Classic a jestli vám tady ty projekty něco říkají, jakoby forky Bitcoinu, které jenom říkali, že se forknou, ale nikdy se neforkly.
protože se lidi báli toho, že prostě přijdou o prachy, když nebudou těžit ten nejdelší chain. Každopádně byla tady nějaká iniciativa, aby se ty bloky zvětšovaly. A zvětšování bloku má výhodu, že teda se do bloku vejde víc transakcí, ale jako nevýhoda toho je, že pokud budeme mít větší bloky, budeme mít větší blockchain. Blockchain má teďka 150 GB. Pokud budeme mít větší bloky, víc transakcí, potřebujeme větší výpočetní výkon na validaci těch transakcí. A cena jakoby provozování toho vlastního uzlu bitcoinového roste. A pokud chceme mít tu síť velkou a decentralizovanou, tak chceme tu cenu provozování toho bitcoinového uzlu držet nízkou. Já si tipnu, že je to třeba $20 měsíčně, když chci provozovat ten bitcoinový node. Je to 4 GB paměti, 2 jádra CPUčka, 150-200 GB disku, tak nějaká virtuálka bude stát zhruba tak, těch $20. Kdybychom to chtěli naškálovat tady tím zvětšováním bloků, tak by ta cena toho nodu rostla a lidi by ztráceli za první motivaci a za druhý i možnost provozovat ty bitcoinové uzly sami a byly by závislí na nějakých třetích stranách, které by ty uzly provozovaly, ale to by se pak dostávalo do toho směru, jako takhle to funguje přece v bankách, že banka je ten, který provozuje tu finanční síť a my tam máme jenom náhled přes internetový bankovnictví. Takže to je něco, co jako nechceme, aby takhle fungovala bitcoinová síť. Takže ten on-chain scaling není jako úplně řešení. A když se chceme podívat na to porovnání, kolik těch transakcí tady dělá Visa a kolik jich je v bitcoinu, tak kdybychom ten blok zvětšili 100x, tak by to nestačilo. A když bychom zvětšili blok 100x, tak by ta síť byla velmi náchylná a velmi malá. Takže on-chain scaling není moc řešení. Forkuje se Bitcoin Cash. Nevím, jestli někdo slyšel o Bitcoin Cash. Jestli jo, nebo ne. Jo? Takže Bitcoin Cash se minulý rok v létě oddělil od Bitcoinu a právě zvětšil ty bloky a říkal teda, že oni jedou v té původní vizi, že teda zvětší bloky, že nechtějí Segwit, k Segwitu se pak ještě dostaneme, a že tam jsou nižší fíčka. Teďka jsou, myslím, fíčka na obou chainech stejný, byly i doby, kdy tady na těch vyšších blokách nebyly nižší fíčka, i když tam bylo méně transakcí. Teďka jsou tam samozřejmě nízký, protože to nepoužívá taková masa. Ale oddělilo se a nějakým způsobem jsou teďka dvě verze Bitcoinu, jenomže Bitcoin jako takovej, tak stojí 10x tolik, co Bitcoin Classic většinou. A takže market asi vybral, který Bitcoin je ten Bitcoin. Pak další možnost škálování jsou takzvané sidechainy. Slyšel jste někdo o sidechainech? Ne. Sidechainy jsou blockchainy, je to taky blockchain, který je nějakým způsobem provázaný jakousi, nevím, jak přeložit two-way pack, a je to prostě propojení dvou chainů. To znamená, že peníze z jednoho chainu můžu posílat na ten druhý a zase zpátky. Jo? Takhle můžu mít ten silný, stabilní bitcoinový blockchain, ale na nějaký mikroplatby používat jiný blockchain. Ale výhodou je, že používám zase a platím bitcoinama i na tom druhém chainu a není potřeba tam mít teda, když teďka, není potřeba tam mít další měnu a dělat nějakou konverzi nebo směnu. Například, když teďka chci platit kafe, tak většinou platím Litecoinem, protože tam jsou ty fíčka výrazně nižší, ale tak ty bitcoiny musím prodat za Litecoiny. Tady bych udělal jenom operaci na tom převod na ten sidechain. Nevýhodou tohohle je, že to ještě není, že ten two-way pack se dělá za pomocí nějakého kvora, takže jsou tam nějaké instituce, kterým my jako věříme, a není to úplně dořešený, ale firma Blockstream na tom pracuje poměrně dlouho a zatím teda žádné výsledky, tak uvidíme. Mezitím stačili poslat bitcoinové satelity do vesmíru, ale se sidechainama nepohli. A zase tam nejsou instantní transakce. A to se dostáváme k té poslední části, a to je Lightning Network, což je zase další možnost škálování. A
A Lightning Network má dvě zásadní výhody. Že tam nejsou fíčka a že ty transakce jsou, že jsou instantní. To znamená, že já když po Lightningu zaplatím, tak obě strany si můžou být jistý, že ta transakce proběhla. Naopak nevýhody, kterých tady teďka zatím podstatně víc, je, že nemůžeme mít cold storage, musíme držet ten náš Lightningový uzel online a s dekryptovanýma klíčema. Znamená, že když mám trezor nebo nějakou hardwareovou peníženku, kde mám ty bitcoiny uložený, tak to na Lightningu neudělám. Na Lightningu potřebuji mít zatím běžící uzel, který mi monitoruje síť, monitoruje mi moje peníze a moje otevřené kanály. Je to nějaká jako cena za to, že máme ty instantní transakce a za to, že to máme jako rychlý a bez fíček. Potřebuje to, musíme teda skenovat tu síť, jestli tam proti nám někdo nedělá nějaký podvody, protože když uděláme ten kanál, tak ten kanál je jenom sada nějakých podepsaných dat u mě a u toho partnera, s kterým jsem otevřel ten kanál. A pokud jeden z nás se bude chtít jako podvádět a uložit zpátky do blockchainu výsledek toho našeho kanálu nějak jakoby podvrhlej, nebo neúplně výhodný třeba pro mě, tak já mám 3 dny na to, abych zjistil, že se tady ten podvod stal a do 3 dnů jsem schopný anulovat tu jeho transakci, celý peníze z toho kanálu vrátit mě a tím pádem on přijde i o tu část, kterou on zaplatil do toho kanálu, nebo o všechno vlastně. Takže to jako iniciativa pro ty lidi to nedělat. Na druhou stranu, když on mě se mu otevře kanál, udělá to a nějakým způsobem zajistí, že mi zabije můj not, nebo zajistí nějak, aby se můj not o tom podvodu nedozvěděl, tak po 3 dnech jsou ty peníze jeho. Takže to je zase taková nevýhoda. Peníze se nedají posílat přímo na adresu, to znamená, že nám ten not, kam chceme poslat peníze, musí vygenerovat jakousi invoice, což je jeho adresa, jeho veřejný klíč a nějaký data i částka je v tom. A není ještě vyřešen pořádně routování těch plateb, takže většinou je to teďka, se dá platit, že si otevřu já kanál s někým a platit napřímo, anebo přes jeden hop. Ale to, že já bych teďka chtěl zaplatit komukoliv na světě a neměl mezi sebou jeden nebo maximálně dva nody mezi náma, tak nejspíš nezaplatím. Takže těch nevýhod je tam opravdu hodně, ale jsme ve velmi jako early stage celého tady toho projektu. Jo. Ten projekt byl možný až po tom, co se Bitcoin Cash forknul, v Bitcoinu prošly nějaké změny pravidel a ty umožňují právě vytvořit tady ty Lightning transakce. A celý to funguje velmi, velmi jednoduše. 2 lightningové uzly si mezi sebou vytvoří kanál, vytváří ho tak, že vytvoří bitcoinovou transakci, kterou můžou naplnit oba nebo jeden a vytvoří tím pádem nějakou transakci, která zamkne ty bitcoiny do toho kanálu a co se děje s těma bitcoinama, tak to si ty dva řešejí jako po svým a potom, když někdo bude chtít ty peníze z toho kanálu vytáhnout, tak dá všechny, tak veme ten výsledný stav toho kanálu, ten pošle zase jako zavírací bitcoinovou transakci a z celého tohohle procesu, kdy tam mohlo proběhnout neomezené množství plateb, se to eliminuje na 2 bitcoinové transakce. Takže to je ta škálovací věc a hlavně ty, co se týče těch transakcí na těch Lightning nodech, tak ty jsou atomický. A znamená, že zaplatím, prachy jsou potvrzen a on si může kdykoliv ty prachy zase komitnout do blockchainu. Ten kanál může otevřít kdokoliv, zavřít kdokoliv, takže tam není jako problém, že bych se musel bát, že budu teda držet nějaký peníze v těch kanálech a že k ním nemám jako přístup jako on-chain. Jsou v zásadě 2 implementace, pokud bychom to teďka chtěli pouštět. Já nevím, kdo z vás je tady jako programátor nebo nějaký jakovej techničtější, protože teď ta bude ta techničtější část.
Jsou dvě implementace, LND od Lightning Labs a Sea Lightning od Blockstreamu. Blockstream je špičková firma, kde jsou fakt chytrý lidi, ale ten jejich Lightning server a klient se moc nepoved. Takže tohle tady spíš, abych vám řekl, že to nepoužívat. Použijete ten LND od Lightning Labs. A ten, k tomu, aby jsme teda mohli používat Lightning, tak zatím není to jako, že si stáhneme peněženku v telefonu. Tak ta technologie ještě nepokročila, ale potřebujeme bitcoinní uzel, LND uzel a potom možná nějakého klienta, nebo pokud nám stačí terminál, můžeme použít terminál. Jo, tady ten LND defaultně běží s BTCD, což je Bitcoin klient od Lightning Labs, ten se zase nepoved jim, ale je kompatibilní s Bitcoin Core, takže používat Bitcoin Core a LND dohromady. A teď si to ukážem. Mám dvě ukázky. Jednu na živý síti, jednu v demo. Já bych začal asi tou živou. Tady je totiž nějaký e-shop, který přijímá Lightning transakce. Takže já si tady zkusím koupit nějaký triko a zaplatit Lightningem. Už jsem si připravil, nabil jsem si peníze do těch kanálů a teďka tady teda zkusíme zaplatit. Koupíme si triko. A možná i než M-ko. A nějaký pomalý, ale je to jediný e-shop, který funguje na Lightningu. Pak ještě jeden, který má Lightning. Ten je od Blockstreamu, ten používá Blockstream implementaci Lightningu, takže moc nefunguje. Ale tenhle vypadá, že je dobrý. Špinky asi v pohodě. A tak si vyplníme. Vyplníme si, jestli vůbec jde šipovat do Česka. Tak. Takhle. Tak a zaplatíme Lightning. Teď to něco chroupe. A pokud se to povede, no, tak nám to vyhodilo tady ten invoice, který se dá teda zaplatit i normálně z telefonu, kdyby jsme měli v telefonu klienta. Na Androidu něco je, kolega to zkoušel a moc to nefungovalo. Ale, nebo respektive na Twitteru říkal, že to nefungovalo, ale dneska jsou všichni takový nahypovaný, že ten Lightning je super, takže ho tam všichni sežrali a rozstupovali. A že byly tři lidi, kteří to fungovalo. Něco takového. A ještě on tam hejtoval tu Blockstream implementaci, takže do toho se pustili jiný. A v tom Bitcoinu je jako hodně nějakého shitstormu většinou. Tak, když si tady dáme LNCLI, tak to je klient k tomu Lightning démonu. Když si tady dám list channels, tak už vidím, že tady mám nějaký kanál otevřený, vidím, že tady mám nějaký kanál kamsi. To kamsi je správně, to by ta plnba měla přijít. A mám tady i nějaký prachy, tady je nějaká kapacita, je to zhruba 40 dolarů. Tak a já si teďka vemu tady tu invoice. A já se ještě radši podívám. Send payment pay request. Tak to uděláme ještě jinak. Tak si tady skopíruju tohle. A teď si skopíruju ten request. A zkusíme to poslat. Vypadá to, že to prošlo. Podíváme se sem. Platba prošla. Takže jsme si zaplatili tričko za Lightning a uvidíme, jestli to vůbec přijde, nebo jak to přijde, ale každopádně to prošlo. A prošlo to s živýma penězma. Jo?
jak Blockstream, tak Lightning Labs říkají o těch svých klientech, že jsou beta a že by se to rozhodně nemělo používat s živýma penězma zatím, protože je to celý jako fuck early stage. Vím, že ty lidi jsou prostě nečekaví a samozřejmě to zkoušej. Na testnetu to funguje už dlouhou dobu a teďka teda tohle vidíme, že funguje, tak já udělám ještě tu druhou ukázku, která je trošku složitější, tam si ukážeme úplně to vytvoření těch peněženek a vytvoření toho kanálu a procházení té transakce taky. Takže tady ten živej not můžu zavřít a tohle můžu taky zavřít, no, nebo či ne. A já mám tady v Dockeru, zdroje jsou pak na tom linku také v těch slidech, připravenou takovou malou síť. Já to tady pustím, Docker Compose App. Mám tady dva Bitcoin D, k ním dva Lightning D a mezi sebou propojený, aby to fungovalo jako malá Bitcoinová privátní síť. Tady se mi všechno pustilo, Bitcoin D se mi pustil, pustily se mi i ty Lightningy. Teď se mi tady vytěžilo 1000 transakcí, abych měl nějaký Bitcoiny a abych měl zapnutý Segwit, což je sada pravidel v Bitcoinu, která se aktivuje po tom, co 1000 bloků hlasuje pro zapnutí toho Segwitu, a to nám následně umožní používat ten Lightning. Tak, já si tady, no, když vám teďka ještě ukážu, aliasy, který budu používat, tak ve výsledku ty aliasy dělají jenom to, já jsem teďka nějak hezky upravil, ty aliasy dělají to, že je tady alias a Bob, který si mezi sebou budou platit, a mám tady Bitcoin klienta a LND klienta. Je to o tom, že alias Bitcoin klient se volá na jednom Bitcoinním nodu, Bobův Bitcoin klient se volá na tom druhém. Ale abych nemusel před každým příkazem psát tohle, tak budu psát jenom Bob a Alice Bitcoin a Lightning CLI. A když budu chtít vytěžit nějaký bloky a potvrdit ty transakce, tak si je tady vytěžím tady tím aliasem generate. Takže nejdřív potřebuji teda inicializovat peněženky. Jo, načí si ty aliasy. Alias Lightning a create. Teďka to chci nějaký heslo, sdf. Jestli chci restaurovat nebo novou peněženku, chci novou a kryptovat nemusím. Tohle je seed, který na základě kterého se vytvořily ty lightningové klíče, takže tohle je potřeba si někam bezpečně uložit. Teďka to samý udělám u Boba. Tak. Sakra. Jo, tak máme. Super, máme i Boba, to ukládat nebudu, protože je to testnet a nejsou to živý prachy. A teďka se teda můžeme podívat, jestli jsou tam nějaký balance na těch jejich adresách. Nejsou, ale když dám tady na Alice, zkusíme. Alice, Ellen, Kli, Wallet, Balance, tak mi to řekne, že tam žádný Bitcoiny nemá. Ale Alice je těžař a nějaký Bitcoiny si už natěžila, takže když se podíváme, který Bitcoiny má normálně v peněžence Bitcoinový na blockchainu, takže když dáme Alice Bitcoince i get balance, tak vidíme, že má 14 000 Bitcoinů, což je hezký. A teďka si nějaký ty Bitcoiny chce poslat do té peněženky lightningový, aby s nima mohla pak otvírat kanály. Tak já si tady jenom otevřu to readmičko. Tady je totiž speciální typ adresy si musím vygenerovat. Na té lightningový peněžence si vygeneruju adresu, kam se mi mají poslat Bitcoiny. Pošlu se tam z toho klasického Bitcoin D, takže Alice Bitcoin CLI
send. Je to tady? Send to address. A chceme poslat 10 bitcoinů. To se poslalo, teď potřebujeme zatěžit. Vytěžíme 3 bloky na potvrzení. Vytěžili jsme. A když se podíváme, kolik má LS bitcoinů v peněžence, tak jich tady má 10. Je to napsané v Satoshi, takže ještě 8 nul zatím. A teďka teda Elvis už si bude chtít otevřít kanál s Bobem a poslat mu prachy, takže nejdřív potřebuje někdo otevřít kanál, jedno jestli ho otevře Elvis nebo Bob. Máme Elvis, která má peníze, tak ho otevře Elvis. A nejdřív potřebuje, k tomu, aby jsme otevřeli s někým kanál, tak zase není jenom to, že známe jeho adresu, potřebujeme znát IP adresu toho nodu a potřebujeme znát jeho veřejný klíč. Bob ho musí teda nějak Elvis sdělit, není to tak easy jako u Bitcoinu, ale když tady dáme Bob LNC, jo, ne, LNCLI get info, tak on nám tady přímo ukáže to URI toho nodu. Takže tady je ten veřejný klíč, tady je IP adresa, tady je port. Tohle přesně potřebujeme, takže Elvis Lightning Connect nejdřív a já tady musím adresu udělat, protože jsem tam zadal blbě, takže tady místo adresy dám LND Rectest 2. Tak, to prošlo. Takže když dám Elvis LND LNCLI Elvis Peers, tak mi to ukáže, že už se píruje s Bobem, s tím klíčem, s touhle adresou. Když dám list channels, tak zatím žádný kanál je otevřen nemá. A teďka si potřebujeme vytvořit ten kanál. Ten kanál se vytváří, takže dám create channel a jo, ještě tady, jak jsou ty jo, tak je to open channel, sorry, open channel a a IDčko toho nodu, teda ten IDčko nebo veřejný klíč, takže já ho tady skopíruju a musím s ním být nejdřív takové propojený teďka. V budoucnu to už snad nebude nutný. A ještě tady dám local amount. To je částka, kterou já nabíjím do toho kanálu. Takže já tam něco dám. A vytvořil jsem kanál, tady mi to vytvořilo transakci, která je normálně v Bitcoinu. A tady ta transakce je pak důležitá, když ten kanál budu chtít zavřít. Tu transakci znají obě dvě strany. Teďka teda si zatěžím a podívám se, jestli teda už mám nějaký kanál. Kanál je otevřen, mám, takže už jsem ve stejném stavu, no, jo, super. Už jsem ve stavu, jako jsem byl na té živý síti, když jsem platil za to triko, takže teďka si na Bobovi vytvořím tu invoice, ten jako payment request, takže zase si tady radši kouknu. Jo, na Bobovi zavolám add invoice, což mi vygeneruje ten payment request, který na Alice zaplatím. Tady tohle. Tak. A skopíruji si tohle. Tak, na něco neprošlo. Neprošlo to, protože ten kanál nemá takovou kapacitu. Protože jsme chtěli nejspíš poslat víc peněz, než je v tom otevřeném kanálu. Takže já jich pošlu míň a uvidíme, jestli toho zabere.
omezení, teďka je v těch klientech omezení na velikost kanálu do 40 bitcoinů. Je to kvůli tomu, aby si tam lidi nezamkli velké množství peněz a pak o to nepřišli díky nerozvážnosti svojí nebo chybě softwaru. Je to omezen teda na, nevím, asi stovky dolarů, teďka možná míň. Zkusíme poslat tohle. A to už prošlo. A když se teda podíváme na ten kanál, na ty kanály tady od Elis, tak kanál s tady tou kapacitou, to kolik je těch bitcoinů zamknutých, kolik se může mezi nima posílat, tak teďka je na tom, že Elis to nabila, takže tam měla všechno, jenomže poslala tady těch 10 000 satoshi, tak jí zbylo tohle ten protivník, partner obchodní, dostal tady Bob, dostal 10 000 satoshi, když se na to podíváme z Bobovo strany. Bob tady má svých lokálních 10 000, druhá strana má 980 000 satoshi. No a teďka Bob se rozhodl, že ty prachy chce už jako vycashovat, že s Alice nechce dál kanálit. A chce to zavřít. Takže close channel. A zase musím specifikovat teda tu funding transaction k tomu kanálu, který chci zavřít. Tu funding transactions já identifikuju ten kanál, takže asi ji tady skopíruju. A to by mělo fungovat. Jo. Tady je ta transakce, kterou se to zavírá, tu už k ničemu nepotřebujeme a vytěžíme si to. Generate, tak. Zatěžili jsme, a když se podíváme na kanály, které tam jsou, kanály tam nejsou. Když se podíváme na na balance, kterou má Bob, Je tam balance. Tak už vidíme, že opravdu ty coiny už má v normální bitcoinové peněžence a když se je teďka bude chtít poslat na nějakou normální jinou bitcoinovou adresu, tak Bitcoin DM to zamítne, že tohle je dust, že tohle to jsou jako nesmednutelné peníze. Takže to nemělo zabírat ty kanály. Ale ukázka, že ty kanály teda jako fungují, je dobrý. A když se vrátíme tady zpátky, tak jsou už nějaký desktopový klienti. Jmenuje se to ZAP. A k tomu, aby mi běžel tenhle ten desktopový klient, zase potřebuje Bitcoin D a LND. Pak je nějaká Bitcoin a Lightning Wallet pro Android. To zkoušel ten kolega a to moc nefungovalo, ale uvidíme. A ten ZAP vypadá takhle, takže to už zase vypadá už trošku user-friendly víc, než to placení z konzole. A uvidíme, kam se to posune. Každopádně takový jako shrnutý je, že Lightning je teďka ještě hodně na začátku, ale hodně lidí pracuje na tom, aby to bylo použitelné. Konceptuálně to zdá se, že funguje a důležitý je prostě tomu dát šanci a ten, kdo by chtěl se s tím hrát. Pak jsou tady nějaké resursy a ptejte se. To je všechno. Já mám jeden dotaz. Jo. Ve finále, jak jsem to pochopil, tak ten kanál se sbírá mezi sobou dva lidi. Takže to jo. Je jenom vlastně jejich evidence, kolik jako jo. Oni si mezi sebou prohádali prachu. Jo, ono je to tak ještě, že když já si otevřu kanál s tebou, ty jo. S Lukášem, tak já můžu poslat Lukášovi, pokud v těch našich dvou kanálech bude dostatečné množství, aby se ty peníze jakoby zamkly na našem kanálu v takové míře, že jakoby dostačí pro tu naší transakci s Lukášem. Jo. Ono to umí tady ty vícehopové platby taky, ale je to složitější, potřebuješ mít ty kanály otevřený na nějaký větší částky, to znamená víc peněz držet v tom Lightningu. Není to tak peer-to-peer jako klasický Bitcoin. Nejspíš se tohle jako bude centralizovat v nějakých hubech, ať jsou to e-shopy, které to prodávají, ať je to nějaká firma, která zatím bude stát, ale
je to zase, tady, ty si můžeš vybrat, s kým se budeš pírovat, přes koho ty tvoje prachy potečou a pokud se s tebou nebude chtít kamarádit jeden, bude se kamarádit jiný. Když si vytvoříme kanál mezi sebou, máme to zadarmo, protože my si nemusíme platit fíčka navzájem, že jo, za transakce, které máme spolu. Ale když to bude přes tebe, tak ty, to, že máš ty svoje peníze zamkový v mým a Lukášovo kanálu, tak to nechceš dělat jako z dobrý vůle, že jo. Takže ty si na tom něco trhneš. A až se to celý jako vyklíruje, tak ty z toho dostaneš nějaký prachy. Jo? A to jsou ty malý fíčka, o kterých jsem se zmiňoval na začátku, že v Lightningu sice jsou velmi malý a nemusí být, pokud máme těch jako transakcí hodně jako napřímo. Co teďka rozjíždíme v kanclu je, že Lightningem si budeme clearovat obědy. Vždycky někdo platí obědy, že jo, tak na tohle je to úplně ideální, protože je to vždycky platba jednoho k jednomu a je to takový ten případ, že jednou platím obědy a jednou kolega. Jo. Není to úplně tak dobře použitelné na ty jednosměrné platby, ale pokud použijeme nějaké tady ty huby a nějaké tady ty nody, které se pírou s více subjektama, tak pak to jde. No. Ale říkám, je to na začátku, je to zajímavý a myslím, že o tom ještě uslyšíme. Mě by tam to zajímalo, když tam pak cítne ten nod. Tak je schopný se to jako nějak rozhodnout. Jako, co znamená chcípne? Třeba odejde server. Jo. Nebo někdo doskuje. Jo. Když to bude jenom jako lokální výpadek, tak to nejhorší, co se tím může stát, když ti zrovna někdo okrádá a bude to 3 dny, tak tě okrade, ale když nestratíš ty klíče, tak nestratíš ty peníze. Když ztratíš klíče, ztratíš peníze stejně, jako když ztratíš klíče u Bitcoinu. A když tobě umře not, tak my s Lukášem jsme schopni tu platbu zapsat do blockchainu i bez tvý přítomnosti. A to, že tobě to jako že ty jsi umřel, tak nás bude stát víc transakčních poplatků v zápisech do bitcoinové sítě, ale ne že bychom přišli po prachy. Takže teda ta výhoda toho nižšího poplatku je jenom v rámci toho, když platím v té Lightning síti, ale když to někdo potom chce převíc zpátky do toho Bitcoinu, tak to stejně někdo musí zaplatit. Jo, jasně, ten poplatek tam, ten bitcoinový fíčko je tam za první a poslední transakci, za tu, kterou to otvíráš a za tu, kterou to zavíráš. Ten si tam musí zaplatit, ale dramaticky ubyde může ubejt těch transakcí, a nebo minimálně ten počet nebude tolik růst. Většina těch transakcí, které jsou v Bitcoinu, jsou malý a na tady ty bohatě stačí Lightning. Je to jako, představ si, že máš jako bitcoiny, ty peníze, které opravdu držíš na tom hardware, na té hardwarové peněžence, a je to ten tvůj jako cold backup životních úspor, a Lightning je to, co máš peněžence. Nemusí to být nutně super stabilní nebo super bezpečný, hlavně, že to je teda rychlý a že to je použitelné k běžným platbám. Jo, taky zlatem neplatíš za kafe. A když jdeme tomu, budou teda 3 v té síti a jednomu umře server, tak ty dva můžou nějak teoreticky nasimulovat, jako že mu ukradne všechny peníze a vrátí to zpátky do Bitcoinu? Oni můžou, ale pokud, jasně, když máš s někým otevřený kanál, a když budu mít s Lukášem otevřený kanál, kde bude oba do něj dají půl Bitcoinu, tak já můžu, když Lukáš tu půlku dá mně, já ji pak dám jemu, tak ten kanál byl v nějakých stavech. A já každý ten jednotlivý stav můžu uložit do Bitcoin, do Bitcoinový sítě. Takže já pravděpodobně uložím do Bitcoinový sítě to, když ten Bitcoin celý mám já, a ne Lukáš, to když pošlu do té Bitcoinový sítě, tak Lukáš má 3 dny na to, aby to zjistil. Když to zjistí, tak řekne, Ondra podváděl a celý ten kanál připadne jemu. I kdyby tam neměl mít... Ty nemůžeš kecat. Ty jsi schopnej jenom potvrdit jakoby tu poslední transakci. Ty můžeš říct, že já jsem kecal, ale nemůžeš si vymyslet, že to tak má být. Jo? Je to všechno jako chráněn jako podpisama, takže ty to jako nemůžeš zalhat a říct teda, že když já jsem kecal, tak ty budeš jako se snažit fejkovat taky. Ty, když jeden z nich zauží, tak ten druhý co udělá, tak řekne, ten ho podvádí, zavírám kanál, všechno si beru já, tady máte důkaz o tom, že ten druhý podváděl. A myslím, že křivě obvinit nejde. Že ten protokol to neumožňuje. Takže když tam budeme mít 3,
ty řekneš pravdu a my budeme dva tvrdit, že ho žereš. Takhle. Kanály jsou jenom mezi dvěma subjektama. Takže nic jako dva tvrdí, že já lžu. Je to o tom, že ty doložíš podpis novější, ty doložíš jakoby secret, který mám jenom já v tu dobu, kdy už existuje nová transakce na tom kanálu. Takže je tam jako, když bychom se snažili tady to pochopit do hloubky, je to o dost komplexnější než samotný Bitcoin. Pro toho, kdo neví, jak fungují bitcoinové transakce obecně, co se tam podepisuje, co se tam hashuje, tak toho je úplná magie. Ale funguje to tímhle stylem, že pokud chceš podvádět, tak to jde, ale pokud se na to jako přijde do 3 dnů, tak smůla. Poděkoval, když tak další dotazy. Super, já budu tady, takže se když tak ptejte, já budu tady. Super, tak jo. Já děkuji za zjistit.